Často se v dnešní době setkáváme s pojmem greenwashing, kdy firmy nesprávně uvádějí na své produkty pojmy jako eco-friendly či bio. Zároveň některé nové inovace ohledně ekologie jsou příliš nákladné a ne tolik efektivní. My jsme se rozhodli jít trochu jinou cestou. Také jsme chtěli něco inovativního, ale nechtěli jsme, aby to bylo tolik nákladné, ale zároveň, aby to bylo maximálně efektivní. Města mají v tuto chvíli velký problém, ať už se znečištěním, či velkými teplotami v centru města. Když se podíváme na mapu Prahy, vidíme zde, že v červených místech se teplota liší o 5 až 10 stupňů více. Toto jsme chtěli vyřešit bioreceptivním betonem. Na tomto betonu od nizozemské firmy Respire totiž roste mech, který pohlcuje nejen prach, ale právě pomáhá snižovat teplotu okolních budov. Samotný mech je nejenom dobře vypadající, ale dokonce pohlcuje dešťovou vodu a vytváří veledůležitou biodiverzitu. Nejlepší na tom je, že mech se o sebe dokáže postarat sám. Takže z naší strany je to 0 úsilí a maximální dopad. Některé projekty už po Nizozemsku existují a my bychom u nás chtěli také udělat nějaký projekt. Vytvořili jsme konceptní video pro starou kolbenou továrnu, která se přemění na zelené moderní bytové jednotky. Naší hlavní target group jsou 3 skupiny zákazníků. První skupinou je generace Z, tedy mladí lidé, kterým záleží na udržitelnosti a chtějí lepší budoucnost pro planetu. Vyhledávají inovativní a ekologická řešení a zároveň tráví hodně času na sociálních sítích. Druhou skupinou jsou mladé rodiny, které chtějí zdravější prostředí pro sebe a své děti, hlavně v nových městských bytech a moderních čtvrtích. Třetí skupinou jsou skeptičtí racionalisté. Tito lidé nejsou tolik motivováni emocemi nebo ekologií, ale zajímá je hlavně nízká údržba, dlouhodobá ekonomická návratnost a praktické výhody našeho řešení. V rámci komunikačního mixu chceme využít hlavně digitální storytelling. Na Instagramu a TikToku budeme sdílet časozběrná videa růstu mechu nebo AR filtry, které lidem ukážou, jak by mohl vypadat zelený dům v reálném prostředí. Další částí kampaně bude guerilla marketing. V nákupních centrech a showroomech developerů vytvoříme pop-up živé zdi a hmatatelné vzorky s heslem Sáhněte si na budoucnost. Součástí budou taky městské eventy a workshopy s architekty a městy, například Den otevřených fasád v pilotních čtvrtích. Mezi naše hlavní KPIs patří zvýšení brand awareness o 75%, pozitivní vnímání veřejnosti na úrovni 90% a pokrytí v odborných médiích alespoň 60%. Celkový rozpočet kampaně je 1 200 000 korun a největší část, tedy 40%, investujeme do produkce a pilotních instalací, protože potřebujeme vytvořit fyzický důkaz a obsah pro kampaň. 25% rozpočtu jde do digitálních kampaní na sociálních sítích a dalších 20% investujeme do B2B networkingu a eventů pro developery a městské architekty. Nejmenší část rozpočtu směřuje do PR a odborné edukace, které nám pomohou budovat autoritu značky v oblasti Smart Cities. Projekt je rozdělen do 4 fází. V první fázi probíhá technický vývoj a úprava betonové směsi pro české klimatické podmínky ve spolupráci s ČVUT. Zároveň vytváříme 3D vizualizace pro první B2B komunikaci. Druhá fáze se zaměřuje na pilotní instalace v Praze. Do veřejného prostoru umístíme mechové betonové kostky plíce velkoměsta, které mají vyvolat virální efekt a přitáhnout pozornost médií i developerů. Ve třetí fázi navazujeme spolupráci s developery v lokalitách, jako například Karlín, a pomocí vizualizací ukazujeme proměnu průmyslových oblastí. Poslední fáze se soustředí na regionální adaptaci a finální implementaci v průmyslových regionech. Projekty budou monitorovány senzory, které poskytnou data pro další rozvoj technologie a budoucí masovou výrobu. A toto byl náš projekt Plíce velkoměst a moc vám děkujeme za pozornost.